Nejvíc těšíte domů? Já se těším na králíka Freda a na mamu. Já se těším na bráchu Jášu. Já se těším na mamku. Já se těším na rodinu. Já se těším na rodinu. Já se těším na sestřenici Terezku. Já se těším na rodinu a protože půjdeme do Liberce. Já se těším na mamku a na želvičku, protože se těším. Já se těším na rodinu a na pustu. Já se těším na rodinu a na zvířátka a na řetoval. Mám tucí zábavný programy? Moc ne. Taky moc ne. Jo, jakdy. Jakdy? Pátu, co to je? Jo. Většinou, jo. Ano, vymejšlení. Kde se vlastně mi líbí a jo. Čistota na prvním místě samozřejmě a... To je nejoblíbenější jídlo tady. Špagety. Krupicová kaše. Tam jste. Langoše. Taky já tvé příští. Kuličky s mlíkem. Langoše. Brambory na loupečku. Já mám rád naprosto všechno. Lajska. To teď. Ondra a Terka. Ondra, Vojta, Darča. Jasný. Ondra, Vojta, Terka. Vojta, Terka, Ivča. Terka, Šárka. Ondra, Vojta, Ivča. Vojta, Honza, Terka. Kuba a Ondra. Ondra, Terka, Ivča. Verče, Šárka, Ivča. Viktor a Ondra. Celá kuchyňka a já. Honza. Akce! Co ti chybí? Mě tady chybí výřivka a deka. Mě chybí rodina. Nechybí můj pejsek. Nechybí Aja. Nechybí taky pejsek. Nechybí moje postel. Nechybí asi taky pejsek. A já jsem úplně spokojená, mě tady vůbec nic nechybí. Mě chybí všichni moje děti. Já jsem spokojená. Mě chybí některé. Mě chybí moje členky, naši kapela. Te. Polední klid. Plážo. Tanec virů na plese ve Svobodicích. Plážo. Míčové hry. Lodičky. Dělání na nuku a osobní volno. Na cvičování s největšíma holkama před tančením. Míčové hry a diskotek. Lodičky. Kanoe. Cesta na Jamajku a Krátovce. Jsme se převrátili na kánoe. Ples. Plážo. Míčové hry a kreativ. Akce. Ondra. Standa Havel. Viktor. Honza Adamec. Koblich. Viktor. Viktor. Koblich. Viktor. Viktor. Martin. Viktor. Viktor. Rak. Tak. Akce. Rozcvičku. Službu. Rozprchu. Budíček. Rozcvičku. Službu. Že by u nás stali vedoucí u bazénu. Umývání. Polední klid, protože se nemůžu věnovat dětem a musím odpočívat. Umývání nádobí. Službu. Bodování a psaní dopisů. Službu.